Tak, pan Odvárka je tady, tak nás těší, hlavně, že jsme v pořádku. Prosím vás, tak tohle je teďko hit týdne, kdy novej design pořadu Sama doma, který sám je napováženou, ale tak ještě udělali nový titul, který vypadá Sadomama, ale už to prej mezi tím opravili, protože to vyvolalo ohromný vzrušení zábavný. Myslím si, že podívejte se na to, muž nikde žádnej, že jo, to se pořád mluví o emancipaci a přitom bych řekl, že tenhle pořad je výraz něčeho, co proti těm moderním trendům jde, aniž by o tom věděli. V novým knině Ukrad zloděj cigarety za 3000 do pátrání se pak zapojilo 11 policejních hlídek a vrtulník. Doufám, že našli ty cigára. V Hejčíně vznikl nový kruhový objezd, značka na něj upozorňuje své rázným způsobem. Pozor, debilní kruhový objezd. A tohle přizlobíš maminku. Navalte mi ty bombony a táhněte. Já moc dobře vím, že čert nemá očkování a musí zůstat za dveřma. No. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. Tak.